Městská policie Praha, prosím. No, dobrý den. Prosím vás, máme tady jeden problém, máme tady jednoho čmárače pozdě. On bohužel zdrhá, já ho neudržím, jo. Za Praha 9 Letňany. Tak okamžik, spojím devítku. Dobrý den, máme tady v Letňanech jednoho čmárače pozdě, já to snažím udržet, ale já si ho neudržím. Letňany metro. Dobře, posílám, naschle.